Hudba. Nedaleko za rohem jen kousíček, na nástroje dnes hraje králíček. Brn, brn, že dnes chcete dělat hluk. Jo! Jo! Tak dobrá. Chlope? Ano. Pomohl bys mi, prosím? No jistě, Amo. Ty počkej tady. A teď pojďte do kruhu. Sedneme si do kruhu. A teď? Takže? Kdo je připraven na trochu hudby? Jo! Česná hudbu, já mám rád. Já budu první. Tak šup, rámusníci, šup na zadečky. Na zadečky. Tak, to je lepší. Tak jo. Vyber si něco z bedny. Dobře. A tohle je pro... Binga. Yeah, hele. Je, já xylofon zbožňuju. Ano, xylofon. Líbí se mi, když dělá trrrr. Trrling. Kdo je další, Amo? Já. Tohle je pro... Sulu. Je, tamburína. Můžu to zkusit? Jen když mi půjčíš ten xylofon. Dobře. Dobře. A tohle je? Teď já. Pro panda. No, páni. Ano. Můžu si ho půjčit, Amo? A já taky. Ne. Nejdřív si to zkusí pando. Nebojte se. Oba si to pak zkusíte. A teď si něco zahrajeme. Jo. Dobře. A co takhle tamburína, Bingu? Tamburíňáček? Xylofoniačka? Ano, bubeníčku. Dobrá, teď si je vyměníme. Vem si tohle a tohle já tohle. Tohle se mi líbí. Tak jo. Děkuju. Ale buben jsem chtěl mít teď já. Ale rumba koule taky zní skvěle. Ale já chtěl buben. Všechny nástroje znějí pěkně, Bingu. A společně vytváří nádhernou hudbu. Ano. Dobře? Všichni spolu. Všichni spolu. Jsme jako kapela. Jo. Tak fajn, zní to nádherně. A teď jsem na řadě já, Sulo. Ještě ne, Bingu. Bingu. Bingu, rozbil si ho. Měl si přece počkat. Můžu se podívat? Promiň, Sulo. Já jsem ho nechtěl rozbít. Byla to nehoda. Vím, že si ho nechtěl rozbít. Umíš ho opravit, Amo? Ne, Sulo. Budeme ho muset odnést do opravny, takže dnes už žádný buben. Bingu, já teď nemůžu hrát na buben. Můžeš si vzít tyhle. Dobře. Děkuji, Bingu. To bylo pěkné, králíčku Bingu. Dobrá, ano. Jdeme hrát. Ano. Ano. Nemůžeme bubnovat. Ne.
Cítíš to jistě, Bingu? No a co tohle? To je jenom bedna. Není to buben. Ne? A je to buben. Zní to skvěle. Já mám velký buben z bedny. Jo. Bum, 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 bum. Bing udělal buben z bedny. Můžu si to zkusit? Jo, můžeme hrát všichni. I já. Do toho ano. Bingo. Jo. Ano. Tomuhle já říkám hudba. To ano. S Pandem a se Sulou jsme vytvářeli hudbu. Pando dostal buben, ale chtěl jsem ho já. Jenže pak byla na řadě Sula a já musel zase čekat. A to se mi nelíbilo. Chtěl jsem si vzít ten buben. A spadl jsem na něj a udělal prásk. Rozbil jsem ho. Bylo mi to líto. A omluvil jsem se. Pak jsem udělal velký buben z bedny. Mohli jsme na ní hrát se Sulou a s Pandem a všemi dohromady. Bubínek z bedny. To je Bingův svět. Bum, bum, bum. Pečování o Flopa. Nedaleko za rohem jen kousíček probudil se právě králíček. Flope! Flope! Dobré ráno, dal by si snídani? Ano, prosím. Dobrá práce, Bingu. Zníš nějak zvláštně, Flope? Není mi moc dobře. Proč? Protože mě bolí v krku. Chudáčku, Flope. Dávám si med s citronem, to by mělo pomoct. Taky jsem to tak pil, když jsem měl chřipku. To ano. Pořádná porce citronu. A pak troška medu. Můžu se o tebe postarat, Flope. Děkuju, Bingu. Pojď se mnou. Dobře, Bingu. Musíš si lehnout tady na gauč. Neboj se, Flope. Za chvíli ti bude líp. Na, polštářek. Děkuju, Bingu. Potřebuješ deku. Teď už jsi v teple, Flope. To ano. Pěkně v teple. Už to mám. Vrn! Tady je Hobity. Pomůže ti, aby ti bylo lépe. Ahoj, Hobity. Už tě v tom krku bolí trochu míň? Zatím ne, ale je mi lépe. Pořád zníš zvláštně, Flope. Ta bolest v krku neodejde hned. Už to mám. Hopity vrn a osamělý salát. Mám ti teď přečíst, Bingu? Ne, musím ji přečíst já tobě, protože se o tebe starám. To by bylo skvělé, Bingu. Pohádka o hopitým a osamělém salátu. Hopity tvrdě spinkal. A někdo pláče. Bu, bu, bu. Tak, Hobity udělal. Vrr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 
Ty neposloucháš. Ne, ne, já poslouchám, Bingu. A už je ti lépe? Už je mi trochu lépe, protože si užívám tvou pohádku. Hepřík, potřebuješ víc horkého citronu s medem. Přinesu ti ho. Ale pozor, nesahej na konvici. Mohla by být horká. Dobře. Dal bych si trochu studené vody, prosím. Studená voda. Potom se ti snad uleví. Hrneček s tučňákem. Můžeš si vzít můj hrneček s tučňákem. Děkuju, Bingu.
Citron. Trocha medu. Ještě jednou. Bingo. Už to skoro bude, Flope. Přinesu ti i mrkev. Dobře. Ne? Mami! Je opravdu nádherná. Umyju ti ji, Flope. Dobře. Tak jo. Všechno v pořádku, Bingo? Ano, už běžím. Dobře. Přestaň se hýbat, mrkvičko. Zůstaň na místě. Ach ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Nesl jsem ti tvůj studený citron s medem. Potom to všechno spadlo. No to nic, Bingu. O nic nejde. Tak pojď, umyjeme ty ulepené ruce. Nesl jsem ti tak moc pěknou mrkev, Flope. To ano. A vážně skvěle jsi se staral. Ale ty pořád zníš divně, Flope. Já vím. A kdy ti bude lépe? No, nebude to nejspíš hned, ale možná už zítra. Dobře. Ale jednu věc si mi ještě nedal. Jakou, Flope? Něco, co potřebujeme oba dva. Obětí. Objímání mi jde, Flope. Ano, to jde. Můžeme se dívat na televizi? Jasně. Vyber si program, Flope. To si hodný, králičku, Bingu. Flopovi nebylo dobře. Vážně ho bolelo v krku. A zněl takhle. Chudák Flop. Takže jsem se o něj staral. Dostal polštář a deku a mého Hopityho. Jenomže citron a med a mrkev udělali nepořádek. Flop říkal, že potřebuje obejmout. A tak jsme si spolu sedli na pohovku. A dívali jsme se na Hopityho. Pečování o Flopa, to je Bingův svět. Díky mně se Flopovi ulevilo.